Takže to je jenom takový jakoby dodatek k tomu a já budu pokračovat o tom, co jsou vlastně, jaký jsou ty energie a jak působí všechno, co my potřebujeme právě nyní pochopit, pokud pracujete s energiemi, tak to musíte cítit, že se teďka čistí to toxické, ale jakoby kardinálně, že skutečně máte teď možnost uzavřít takovou hodně velkou karmu. Je to všechno o tom, jak jste napojený, jak to vnímáte, jak cítíte vaši duši ve spojení s tím vesmírným já a co cítíte, že potřebujete vypustit ze svého života. Samozřejmě, když je někdo zaneprázdněný, ano, skvělý, doufám, že se dostanu k Larimáru, k dolům, ale zatím nevím ještě jak. Je to hluboko v horách, že to opravdu není jednoduché se tam dostat. A to stejný není jednoduché se dostat do ty duše, která někdy je oddělená od toho těla, od toho ega. Takže o čem je harmonie, že se spojíme s duší, s tělem a s egem. A ego přijmeme, protože to je součástí našeho lidského já. Ale cílem nebo takovým naším důležitým předsevzetím je právě to spojení s duší. A o tom jsou také moje léčení, takže určitě ti, co ještě cítí ten rozkol mezi spojení duše a hlavy, natož pak ještě těla, tak určitě můžeme si spolu na to udělat konzultaci, protože něco je tak krásný, jako vás propojit s duší skrz archanděly. Takže to je určitě moje práce o tom, abychom co nejvíce se spojovali, jak se svým tělem, to jsem já teďka zažívala, jaké to bylo. Dlouho jsem byla oddělena od těla a věděla jsem to. A až vlastně ta nemoc mě s tím tělem spojila a cítím se teďka konečně v té jednotě. Jo? Takže mluvila jsem o tom, že i ty toxické látky vlastně, uvědomuji si, jak jsme žili toxicky, jak ty toxické látky, myšlenky, informace se dostaly do našeho těla a jak ovlivnili, mě třeba ovlivnili i to tělo, i ty játra. Takže jak je důležitý, abychom ty toxické myšlenky, informace, vztahy co nejvíc eliminovali, popřípadě úplně ukončili. Takže o tom je teďka červen, přátelé, o tom je tenhle ten měsíc, že si uvědomujeme, jak je náš život stále ovlivněn těmi toxickými myšlenkami, vztahy, nefunkčními, už dávno zastaralými programy, který vlastně se nás drží, protože jsme si ještě nezvědomili. To samozřejmě také dělám během léčení, že vlastně ukazují, kde ty programy už dávno jsou zastaralý, kde vlastně se motáme v jednom cyklu tak dlouho, dokud si to nezvědomíme. Takže prostě prostor dát teďka k tomu zvědomění. Kdo z vás pracuje na sobě, tak ví, že tohle je důležitý. Kdo přijímá zatím věci jen tak, jak přijdou, tak si možná uvědomíte, že něco říkám správně, ale všechno je skutečně vědomá práce, tak jako je práce s tělem, práce s jídlem. Jo, všechno vlastně na všem pracujeme, abychom vyčistili z toho starého a dali to do těch nových energií, které vlastně nám slouží už daleko víc, nebo právě zapadnou do toho našeho nového života, než to staré. Takže já mám ohromnou radost, mě prostě to baví, když si uvědomuju, co už je staré a vypustím to takhle do toho oceánu, nechám to plavat tím oceánem. Vy si najděte doma řeku nebo nějaký jezero, ale nejlepší tu řeku, kde to vlastně odpluje, to staré. A to zvědomělé staré, to toxické, to nefunkční, to, co vám nepatří a jenom jste to přijali a nechte to plynout.
dál po vodě, která to rozpustí. Takže poděkujeme vodě. Meditace s vodou je právě přitom důležitá. Takže já jsem si ráno seděla právě tamhle v tom altánku. Byla jsem tam úplně sama. Jak vidíte, jsem tady stále sama. Mám neuvěřitelné štěstí, že tenhle celý pobyt turistů je tady tak všude málo, že pláže jsou skutečně prázdné, takže si to maximálně užívám. Takže kdo si může dovolit dovolenou, přijďte do Dominikánské republiky, protože tady je skutečně tak málo lidí, málo turistů, že země, která byla dřív přeplněná, tak vlastně dostala teď takový klid, tak se uvolnila z toho napětí, protože ty turisti jenom mám pocit tady, že skutečně tady není ještě ta spiritualita. Doufám, že to sem přijdou ty lidi, víc spirituálně laděný lidi, a že to tady otevřou. Dávám vlastně, vesmírně poslal, abych procestovala celou Dominikánskou republiku, abych tady položila základy spirituality, základy toho, co tato země potřebuje, aby se probudila do toho vesmírného proudu, do ty energie spojená s vesmírem, a ne jenom právě žila v tom materiálním, v těch penězích, jak jsem řekla na začátku. Kdo tady není od začátku, tak jsem právě mluvila o tom, jak vlastně náš život, nebo váš, nebo lidský život. Espera yo hablo. Sí? ¿Ahora qué usted quiere? No, usted te necesita, le manda decir que aquí no se está feo. No, no puedo. Ok, gracias. Takže, takže prostě tyhle věci musíme dát do rovnováhy, abychom se nefixovali jenom na ty peníze a ta země to samý. Jo, tady ta Dominikánská republika se neuvěřitelně fixovala na ty peníze. Platí to i o dalších zemích. Jo, Egypt určitě taky. Plno zemí je neuvěřitelně fixovaných jenom na ty turisty, vydělávání peněz, třeba Peru. Jo, taky jsou tam teďka čistí, taky tam ty šamani zneužívali ty své pozice, ty turisty, kteří přicházeli vlastně do Peru na ceremonie ayahuasky, a často to skončilo vždycky katastrofou, nebo někdy to skončilo opravdu špatně pro ty lidi, protože vlastně ty šamani zneužívali svoji pozici, a místo, aby byli v tom spojení s tím spiritem, s tím duchem, tak byli ve spojení s penězma. A duch je vlastně láska. Takže začala jsem tento rozhovor o tom, jak je důležité to spojení s láskou, s vesmírem a s tou sebeláskou. My jsme vlastně ta láska, boží spojení. A pokud se dostaneme moc do toho 3D, tak nám uniká celkový smysl existence, protože planeta se transformuje už do toho božského já, a tak jako tady i ta republika, Dominikánská republika, se bude taky transformovat. Cítím, že proto jsem tady, a cítím, že ji skutečně mám celou oběd, abych tady prostě jakoby dávala takový kamínky kolem dokola, a aby se to tady prostě celý ohraničilo tou spiritualitou, tím vesmírem. A jinak prostě si to neumím vysvětlit, že mám prostě tu touhu jet dál, až teda teďka už přijíždím na hranicích Haiti. Do Haiti se mi určitě nechce, tam je to těžká karma, kde vlastně lidi žijou to černou magií. A tady vlastně ty lidi mají to spojení, ale zapomněli, usnuli. Jo, mají v sobě, a když s nima mluvím, tak jako bych v nich něco probudila. Takže tohle spojení s touto zemí je pro mě velmi vzácné, je úžasné, a jsem moc ráda, že jsem tady. Pochopila jsem, proč tady jsem, proč tu jsem takhle dlouho, chtěla jsem odjet. A jak víte, byly tady, jsou překážky, výzvy, které tady mám, ale beru to tak, jako je to život, nejsem tady na dovolené, je to součástí mého života. A
je to jedno, jestli jsem v České republice nebo tady. Naštěstí se to všechno dalo správně, dalo vyřešit, že mohu zde pokračovat v té cestě. Takže tahle země určitě se probudí do své spirituality, tak jako každý z vás má teďka šanci se probudit do toho svého já, jít do té své lásky, do té své pravdy. A o tom bych ráda pokračovala. Doufám, že konečně už najdu čas ve svých seminářích nebo webinářích online, na kterých se chystám ještě zvládnout tu technickou stránku, jaký portál využít. Každopádně zůstaňte se mnou na ladění a pokud budu v Dominikánské republice, tak to bude odsud, pokud se už mám posunout dál, tak bude to z jiné země. Takže portál 6, otevřela se energie, kterou máme v sobě teď uzavřít a otevřít to nové. Takže mějte se všichni moc krásně, moc vás zdravím, Anel. Ještě vám jednou ukážu tu nádheru tady. Tak, s Murpičkem, Murpiček vás taky zdraví, veď Murpiku, že jo? No jo, Murpiček je šťastný, má tady plno zeleně. Tak, vidíte, jak je to tady nádherný. Tak, já úplně miluju, když jsem v nějakém hotelu nebo ubytovaná, kde je krásná zahrada. A tohle je úplně prostě fascinující. Tohle je prostě bomba. Jo. Tak. Tak dokud mě bude stačit internet, tak s váma půjdu po ty kráse. Ráno jsem už meditovala. Wow, internet stále je. Takže třeba vám ukážu to místečko, kde jsem byla. To je prostě božské. Nemůžu vám říct jméno toho hotelu, protože to je tak složitý název, ale každopádně ještě si vám ho napíšu. Tak, a jsme tady. Je to tady možný? Je tady internet. Předtím mě ani nenapadlo tady mít internet, protože jsem si tady seděla. Vidíte? Tady. Tak, nádhera. Jo. Tak. Tady se mnou, brouček můj milovaný, on je šťastný, když jsme v přírodě, on úplně nesnáší jenom být zavřený v místnosti, on úplně miluje přírodu, podívejte. To užívá. Tak, si to užíváme, takže vám s váma sdílíme tu nádheru. Morpiku, ještě skoč. Tak. Pojďte podívat na konec. Tak. Takže harmonie, krása, ráj. Kdo chce přijet do Dominikánské republiky? Tak. Uvidím, jak mě to dál bude tady vést, jestli udělám tu cestu, kterou jsem plánovala a udělat spirituální cestu pro vás. Zatím mě to jenom cítím, že to má přijít, ale zatím není nic konkrétního. Jo, to prostě musí být ve mně silný a nádhera. Takže vám přeju taky krásný den.
Mějte se nádherně, děkuji, že jste tady byli a předávejte dál myšlenky, které jsem vám sdělila, nebo povídejte si o tom sami se sebou, s druhými, abyste viděli, jak to vlastně druhý funguje, protože to jsou docela ty kolektivní energie, ne, nejenom, že bych řešila tohle já sama, ale tak nacituju se, když mám léčení, tak vidím, že vlastně všichni ty mý klienti řeší něco podobného, jo? Takže vždycky jsou podobné energie. Ten vesmír prostě to posílá a všichni jsme lidi a všichni řešíme věci, které buď patří nebo nepatří do našeho života. Řešíme vztahy, lásku, vztah k sobě a tak dále. Takže vztah k přírodě je taky důležitý a mějte se krásně, mějte k sobě krásný vztah a zase brzy nashledanou. Takže toto video dám i na YouTube kanál pod názvem Anael a sledujte mě i tam. Je to tady občas složitý s tím internetem, není tak silný, takže se nemohla dávat tam videa, travel vlogy. Takže jsem nemohla aktualizovat všechny videa, které jsem dala. I na Instagramu můžete se pojít na Archanděl Anael. Takže tady se asi zahoupám. Takže se spojíme na dalších médiích, abychom si vytvářeli tu komunitu těch lidí, kteří v sobě mají blízko. Taková ta spirituální rodina. Já jsem moc ráda, že jste všichni tady, že vytváříme tu spirituální rodinu i na dálku, protože je to takový moc takový milý, příjemný vědět, že jsou lidi okolo mě, že jsme navzájem okolo sebe, kteří vlastně k sobě patří, buď z minulých životů, no určitě z minulých životů, nebo z těchto, každopádně. Je to nádhera, i přes tu dálku jsme spojení. Tam teďka přijíždí loďka, takže to je úplně... Takže my dneska se budeme koupat. Mějte se krásně, zdraví Marcelku, ahoj sestra.